Nemírová studnice, jak berserkové probouzeli svůj furor. Tu a tam se na internetu objeví článek o bersercích, válečnících prosulých svou bojovou zuřivostí. Autoři takových textů se mnohdy snaží racionálně vysvětlit a odůvodnit schopnost, Díky níž se tito prosulí bojovníci dokázali dostat do běsnícího stavu, kdy se sami vrhali vstříc hordám nepřátel, nevnímali bolest a rozsévali okolo sebe zkázu na všechny strany. Nejčastěji celý pozoruhodný fenomén spojují s užíváním halucinogenních prostředků, alkoholu nebo dokonce s výskytem duševních poruch. Je až zarážející, jak jsou tyto teorie rozšířeny. Pokud by šlo jen o okrajové hypotézy, bylo by o nich možné alternativně přemítat. Avšak názor, že se berserkové dostávali do stavu zuřivosti pouze pomocí různých bylin či hub, je mnohými považován za natolik pravděpodobný a logicky odůvodnitelný, že prakticky zaujal přední místo mezi teoriemi, které se snaží do otázek týkajících se berserků a jejich válečného běsnění vnést světlo. Podívejme se na celou záležitost z trochu jiné, svým způsobem přirozenější i logičtější perspektivy. Berserkové byli severogermánští bojovníci, ale ono bojové šílenství je v historii doloženo i u jiných kmenů, například u dáků. Svým způsobem lze uvažovat o tom, že jejich schopnost běsnit na bitevním poli je společná všem Evropanům a možná i nejen jim. Válečníci odívaní do zvířecích kůží, medvědí, vlčí, lví, kančí, představují pozoruhodný jev, jenž v sobě spojuje tematiku války a boje s tematikou šamanismu a dávných šamanských praktik, jejichž původ je velmi starý. Vše má značnou souvislost s bohem Votanem, šelmami, ohněm, hněvem a kovářstvím. K fenoménu bojovníka měnícího se v šelmu postačí uvést několik úryvků z kapitoly Dákové a Vlci z knihy od Zalmoxida k Čingischánovi, jejímž autorem je Mirča Eliade. Rituálně napodobovat vlka je zvlášť příznačné pro válečnické iniciační obřady, a tedy i pro tajná bojová bratrstva, Mänerbünde. Lze se domnívat, že podobné obřady a víra spojená s bojovou ideologií umožnili připodobnit utečence, vyhnance a psance k vlkům. Aby ti to psanci přežili, chovali se jako tlupy mladých válečníků, to jest jako skuteční vlci. Základem bojové iniciace byla rituální proměna mladého bojovníka v šelmu. Nešlo jen o statečnost, fyzickou sílu nebo otužilost, nýbrž i o magicko-náboženskou zkušenost, která od základu změnila životní způsob mladého válečníka. Ten musel přeměnit svou lidskou přirozenost návalem tak útočné, tak strašné zuřivosti, že se podobal líté šelmě. U starých Germánů se bojovníci šelmy nazývali berserkir. Doslova válečníci v medvědím rouše. Serkr. Byli známi i pod jménem Ulvhednar, muži s vlčí kůží. Na bronzové desce z Torslundy vidíme bojovníka převlečeného za vlka. Zapamatujme si tedy dvě věci. Za prvé, člověk se stával obávaným bojovníkem, když si magickým způsobem osvojil chování šelmy a vlka zvláště. Za druhé, vlčí kůži si rituálně navlékal buď proto, aby se šelmou sdílel její způsob bytí, a nebo aby dal najevo, že se stal vlkem. Po celou dobu, co byl zahalen do zvířecí kůže, přestával být člověkem a stával se přímo šelmo. Byl tedy nejen zuřivým a nepřemožitelným bojovníkem, kterého posedl Furor Heroicus, ale neměl už v sobě pranic lidského. Už se prostě necítil vázán lidskými zákony a zvyklostmi. Stručně řečeno, člověk sdílí šelmý způsob bytí tím, že za odvozuje svůj původ od mytického zvířete, za druhé, se rituálně navléká do kůže šelmy, to jest, opakuje prvotní událost, čímž dojde k osvojení zvířecí podstaty. Za třetí, projde šamanskou nebo vojenskou iniciací. Konec citace. Vrátíme-li se k samotnému uvažování o tom, jak v sobě válečníci ve zvířecích kůžích mohli probouzet bojové běsnění, mohou nám na to odpovědět mýty, příběhy a symbolika, kterou si dnes již plně neuvědomujeme, ale stále funguje. Mirča Eliade ve své knize o kovářích a alchymistech popisuje, jak blízko může mít bojovník k šamanovi. Odin, Votan, byl pánem Vud. To jest furor religiosus, Votan it est furor, píše Adam z A vut, podobně jako některé další výrazy indoevropského náboženského slovníku, furor, ferk, ménos, vyjadřuje hněv, nesmírné teplo, vyvolané nadměrným požitím posvátné síly. Válečník se během svého iniciačního boje rozpálí, vydává teplo, které připomíná kouzelné teplo, vydávané šamany a jogíny. V této rovině se válečník podobá ostatním pánům ohně. Kouzelníkům, šamanům, jogínům, kovářům. Zmiňovaný vztah bojujících bohů, Bál, Indra a jiní, a božských kovářů, Kotar, Tvaštar a podobně, lze chápat i jinak, Božský kovář pracuje s ohněm a bůh válečník magickým způsobem vytváří oheň ve vlastním těle. Příčinou toho je jeho furor. Toto důvěrné sepětí s ohněm zbližuje tak odlišné magicko-náboženské zkušenosti i tak nesourodá povolání, jako je šamanovo, kovářovo, válečníkovo a mystikovo. O kouzelném teple se Eliade zmiňuje i v knize Šamanismus a archaické techniky extáze. Mohli bychom uvést ještě některé hrdinské mýty indoevropské a jejich furor. Wood, Ferk. Irský hrdina Kukulain je po svém prvním činu tak rozpálen, že mu přinesou tři kádě studené vody. Položili ho do první kádě, a on zahřál vodu tak, že rozbila prkna i obruče, jako se rozdrtí z kořápka ořechu. Ve druhé kádi se ve vodě udělaly bubliny z vící pěsti. V kádi třetí bylo teplo takové, jaké někteří lidé snesou, ale jiní ne. Pak se chlapečkův hněv, frek, zmírnil a dali mu šaty. Totéž mystické teplo válečnického typu je příznačné pro nardského hrdinu Batradze. Je třeba zdůraznit, že všechny tyto mýty a náboženské představy jsou těsně spjaty s iniciačními rituály, jejichž součástí je skutečné ovládnutí ohně. Budoucí eskimácký či manžuský šaman, stejně jako himalajský či tantrický jogín, musí prokázat svou magickou sílu tak, že vzdoruje nejkrutějším mrazům nebo že na vlastním těle suší mokré kusy plátna. Konec citace. Snory Sturluson v jazyce básnickém zmiňuje příběh Rolfa Tyčky a jeho berserků. V němž je zajímavá úloha ohně, když dojde na střed Rolfových bojovníků s muži krále Adilse. Tu dovnitř vešli muži krále Adilse, Přiložili na oheň polena a rozpálili ho tak, že Hrolfovi a jeho druhům sežehli oděv. Potom pronesli: Je-li pak pravda, že Hrolf Tyčka a jeho berserkové neprknou před ohněm ani železem? Tu Hrolf Tyčka vyskočil a s ním všichni jeho muži. Hrolf zvolal: Rozpalme ohně v Adilsově domě. Chytil svůj štít a hodil jej na oheň, a zatímco štít hořel, Přeskočil ohniště se slovy: Před ohněm neprchá, kdo přes něj skočí. Stejně učinili jeden po druhém jeho muži a nakonec chytili ty, co oheň rozpálili a hodili je do něj. Konec citace. Je zřejmé, že běsnění berserků je možné vysvětlit i jinými způsoby, než s jakými pracují autoři populárních článků, či snad i současní vědci. Slavné zuřivosti berserků je možné dosáhnout technikami, jež jsou svou podstatou velmi blízké šamanismu. Zdá se, že skutečným zdrojem zuřivého běsnění je práce s určitým typem skryté vnitřní síly, která za běžných okolností zůstává neaktivní nebo je aktivní jen do určité míry. Tato síla má něco společného s hněvem a zuřivostí ale zdá se, že není synonymem pro afekt, neboť ten si obvykle představujeme jako krátkodobou, ale velmi intenzivní reakci na nějaký podnět. Popisované běsnění však připomíná spíše účelově vyvolané bojové šílenství, jež bezprostředně, většinou, nereaguje na přímý podnět. Furor berserků byl tedy s velkou pravděpodobností vyvoláván duchovními technikami, Jejichž znalost umožňovala rozněcovat vnitřní oheň do takové míry, že se bojovník stával rozzuřenou šelmou a připomínal divoké zvíře. Vraťme se nyní k otázce, proč se dnes spousta lidí domnívá, že se běsnění berserků dá vysvětlit pouze užíváním různých druhů omamných látek. Nechci tyto možnosti dogmaticky vylučovat, snad k ním docházet i mohlo, ale ze zmíněných úryvků je zřejmé, že o nutnost jít zdaleka nemusel. V rámci severogermánské mytologie je bohem války Odin. Do jeho kompetencí však spadá i mnoho jiných oborů či oblastí života. Některé dovednosti, schopnosti a vlastnosti zmíněného boha mají velmi blízko k praktikám šamanismu. Jeho osobnost v sobě jak válečnictví, tak co si jako šamanské čarování pozoru hodně snoubí. Závěrem je tu ještě jedna myšlenka. Pokud by válečné běsnění skutečně vycházelo pouze z užití určitých drog, pak by hypoteticky zřejmě nebyl problém dopřát je k požití třeba celé armádě. To by mělo samozřejmě zejména v případě větších a důležitějších bitev ty neblahé následky, že by se z vojska naprosto vytratila kázeň a plány směřující k vítězství by vzali za své. Na druhou stranu, poskytnout danou látku třeba nějaké výrazně početnější části vojska by se mohlo jevit jako výhodné, naskytlali by se pro zuřící berserky vhodná příležitost. Například k zastrašení nepřátel, či vybojování nějaké šarvátky, či bitvy menšího významu. Nezdá se však, že by se berserkem mohl stát někdo jen tím, že požije určitou látku. Z výše zmíněných důvodů je naopak zřejmé, že celý jev lze vysvětlovat jinak, méně přímočaře. Vidíme spojitost se šamanismem. Duchovními praktikami či dechovými technikami. Dále pak s iniciačními rituály dávných lovců a podobně. Nesmíme také zapomínat na to, že řešíme perspektivu moderního člověka, tedy člověka, který si přeje vše vědecky co nejsnadněji vysvětlit. Představa halucinogenní látky, která je schopna spustit pověstný furor. Je tím pádem pro potřebu jeho pochopení často zcela ideální a uspokojivá. Naopak vysvětlení spočívající ve zkoumání různých možností, zejména těch majících blízko k duchovnu či posvátnu, se jeví jako nedůvěryhodná. Bylo by však v tomto ohledu na škodu, kdybychom se tímto stíným aspektem moderní doby nechali ovlivnit a přijali dogma které vše s nádechem posvátna a duchovna odmítá.